Letos je to 40 let, co jsem se octla u paní profesorky Blumové jako začínající profesionální zpěvačka. A její přístup mě naprosto ohromil, protože byl totálně odlišný od toho, jak se konvenčně a tradičně učí zpěv. A hlavně mi nedávala žádné pokyny. Během vývoje se ta spontaneita ztratí. Výchova, umlčování, útlum, že jo. A když už není ten volný, přirozený, hluboký dech, který ty hlasivky krásně rozezvučí, a ten dech se úží v důsledku různého toho stresu, hodnocení a všeho možného, a už tak zůstává vlastně, tak na ty hlasivky se začne vyvíjet tlak a už to nejde tak volně a přirozeně. Já vám nedám návod, jak se to má dělat, ale zkusíme se podívat, co tomu překáží. Dobře. Tomu vlastně volnému dýchání, abyste měl pocit, že svobodně dýcháte a svobodně, že z vás ten zvuk jde. To je optimální, takový přirozený. Taková velká překážka tomu proudění, tu míváme tady v těch A to mám taky oči začatý, ano. Ano, no, je to i vidět, když mluvíte. Takže ona jakýkoliv napětí, zaťatost, vlastně brání tomu, abyste dejchal, respektive mluvil nebo si pospěvoval. Ano, jo? Ano. Svěř si čelist jako mírně, aby byla mezera mezi horníma a dolníma zubama. A malinko s ní třeba udělej. A teď si pěkně naber vzduch. Ještě takhle. Ach jo.